Ahoj, Kačko. Kačenko, já bych ti tímto způsobem strašně ráda poděkovala za všechno, co pro mě děláš. Já s tebou cvičím 3/4 roku a přišla si, nebo ano, vešla si do mojeho života ve chvíli, kdy jsem byla opravdu na rozcestí a nevěděla jsem, jak pokračovat dál. A ty jsi mi tu cestu ukázala. Já ti moc děkuji za tvoji pozitivní energii, moc ti děkuji za tvůj přístup, moc ti děkuji za to, že nejsem jenom čárka v notýsku, ale že pro tebe jsem jako člověk, kterému pomáháš i mimo lekce. Strašně mě nabíjíš, strašně mi zvedáš znova ze země, zvedám si hlavu a zase jdu dál, i když zase padnu a zase něco nejde a pak se objevíš zase ty jak anděl strážný a zase mě z toho to vyvedeš ven. Já ti za tohle to všechno moc děkuju, protože jsem pochopila, že yoga opravdu není jenom o tom pozdrav slunci A a pozdrav slunci B, ale že yoga je o tom, jak vnímáš sama sebe a jak se k tomu stavíš. A stavíš se sama k sobě. A to je hrozně důležité. To je možná důležitý než všechny pozdravy slunce a celému to vesmíru. Takže tohle to je přístup, za který tě nikdy nepřestanu být vděčná. A jestli nás někdo poslouchá, tak jestli opravdu vy všichni, kteří posloucháte, se právě o něčem takovém, nebo se o něčem takovém rozhodujete a stojíte taky na tom rozcestí, tak vám určitě doporučuji Kačku Bělovskou, protože Kateřina Bělovská je naprosto profesionální člověk, který nejenom, že tu práci umí, ale nebere to jako úplně práci. Je to pro ní, jakoby, já bych to řekla, ono je to poslání, protože v mém případě vnímám to Kateřinu jako poslání, že ji někdo poslal za mnou. A jsem ráda, že v tom mojem to životě je a že v tom mojem to životě doufám zůstane hodně dlouho. Ráda bych navždy. To bych opravdu velmi ráda. Takže prosím, jestli vy, kteří chcete cvičit, chcete meditovat, chcete prostě se mít úžasně a cítit se dobře, obraťte se na Katku, ta má na to recept. Doporučuji vám, protože když Katka o vás přemýšlí, tak o vás přemýšlí ve dne v noci. Já, a to je tutovní věc, protože já se ráno zbudím a mám ve zprávě, že si vlastně vzpomněla, že existuje nějaký čaj, který když si uvařím, tak to mi po něm bude to dobře. To vám nikdo na světě neudělá. Ostatně si vemou peníze, odcvičí s váma hodinu a jdou si sednout k televizi třeba. To Kateřina určitě nedělá. Takže doporučuji Kačku. Kačenko, ještě jednou ti moc děkuju, mám tě moc ráda. Pa.